Já bych asi možná na začátek, jako jeden můj aktuální postřeh, poslední 3 dny jsem strávil na brněnském strojírenském veletrhu mezinárodním, a který byl historicky zaměřen na tu strojírenskou techniku, která třeba ne v mnoha případech měla nějaké spojení s IT, ale dneska ty informační technologie jsou prostě ve všem. A ono to ukazuje, že téměř každá role dneska na trhu práce se s tou IT technikou nějak jako setká. Jo? Někde více, někde méně, ale je to fakt, který nelze obejít. A tudíž ta výuka využívání výpočetní techniky nebo IT technologií obecně není jenom prioritou pro, řekněme, studenty nějakých technických oborů nebo těch, kteří chtějí se tomu věnovat, ale je to prostě základní průpravou téměř každého budoucího zaměstnance v této zemi. A kde, na co se zaměřit, teda, já bych řekl, něco, co jste už zmínil, a já jsem trošku se snažil to adresovat, je, že kolem nás se vytváří strašné množství informací, strašné množství zdrojů. A otázka zní, jak je efektivně umět zpracovávat, tak ať pro mě, jako pro koncového uživatele, mají co nejlepší hodnotu. A to si myslím, že škola vždycky byla o tom, jak umět předat informace nebo vzdělání tomu studentovi. A dneska třeba, když se podívám třeba na nějakou výuku dějepisu, který třeba nemusí být úplně typickým předmětem pro využívání výpočetní techniky, tak dneska třeba existují nádherné 3D modely muzea v Egyptě. A tak procházka 3D realitou v muzeu v Egyptě dá tomu studentovi asi 10x více informací, než když si to budeme jenom prohlížet na papíře a nebo si to psát na tabuli. Zkusil byste závěrem říct, jaký konkrétní krok by měl být učiněn k tomu, jeden konkrétní krok, aby se české školství posunulo vpřed? Z pohledu využívání IT předpokládám. Kdyby by takovýhle jednoduchý existoval, tak už ho tady někdo asi umí implementovat a umí ho nasadit a všichni ostatní by ho kopírovali. Takže nějaký jednoduchý univerzální návod na nějaké generické zlepšení asi neexistuje. Ale já bych jenom zopakoval možná několik věcí, které tady dneska zazněly. První věc je mít dobrou rozvahu v tom, co chci dosáhnout s tím IT. Ne jenom to, že chci mít IT ve škole, tak to je asi první věc. Druhá, neučit využívání IT za účelem získávání informace, protože to ty studenti umí daleko lépe než my a dělají to daleko rychleji než my, ale spíš jim pomoci v té týmové práci, kolaboraci, kreativním vytváření s tou technikou. A potom možná umět si vytřídit tu informaci, kterou z toho dneska veřejného prostoru dostávám, tak aby s ní dovedli rychle a dobře pracovat. A to jsou ty věci, které dovedou potom tu školu posunout někam dále a být relevantní pro studenty.